Dobré ráno, já vás vítám u dalšího vlogu, tentokrát bude z Polska. Slevomat nás posílá prozkoumat další ubytování v Polsku. My jsme vlastně byli na prvním ubytku někdy v červnu nebo v červenci, tuším, a bylo to boží, byli jsme ve Sklářské Porubě, kde v okolí jsou různý vodopády a teda. Dám vám odkaz na ten hotel, protože je mi líto, že to říkám, ale hotely, poměr cena výkon v Polsku se s Čechama nedá srovnat. Ten hotel, kde jsme byli my, tak byl dokonalý. Bylo tam krásný wellness, to jídlo bylo naprosto senzační. A teď jedeme do takového většího, ani nebudeme bydlet v hlavní budově, budeme ve velkém apartmánu, protože sebou bereme i babičku a prababičku, takže si uděláme takovej prodloužený víkend. My jsme jeli ještě na arkády, protože jsem musela něco vyřídit v OCčku. Ještě jsme se stavovali pro limitky v Fruitissimu a držíme panáčka vzhůru zuby nechty, protože chceme po 10. vyjet a chceme, aby nám celou cestu prospal. Jede jsme nějaký 2,5 hodiny, tak nevím, jestli to dá celou cestu, ale většinu určitě. Tak to bude takový trošku na krev, ale uvidím. Nevím, jestli mě uslyšíte, nýbrž tady je vodopád, protože my jedeme vlastně do těch apartmánů, jmenuje se to... Jak se to jmenuje? Osada Sněžka. Osada Sněžka se to jmenuje česky. A jede se tam přes Sklářskou Porubu a vlastně při cestě narazíte tady na ten vodopád, takže doporučuji se sem zastavit buď při cestě sem, nebo naspátek, protože to je doopravdy výletíček, mini výletíček, tak na půl hoďky. A k tomu dolnímu vodopádu dole se dá dojet i s kočárkem a potom po schodech takhle nahoru. Parkoviště. No, takže je to fakt kousek. Takhle vypadá ze spoda. A celá cesta až k vodopádu je takhle vydlážděná, takže doopravdy s kočárkem na kole, s malejma dětma na odrážedlech, důchodci, všichni se sem dostanou snadno. Tak tohle je náš apartmánek, vlastně tady máme kuchyňku, takovejhle mini obýváček. Když se přesuneme dál, tak tady je ložnice číslo 1, tady bude spát mamka a babička, nebo babička a prababička. A tady je naša ložnice. To máš úplně na Teresko. Jak to řekneš, my si to s Evičkou porovnáme. A takhle vypadá jídelní část. Pití tady máte k snídani i k obědu, teda k večeři. Tady jsou polívky, jídla, co si nandáváte. Mají to teda moc dobře vychucený. Tohle je úplně senzační. A tady dortíky. A tady je takhle dětský koutek a pultík, takže tady mají děti, že si můžou nabírat sami. Dobré ráno, vítám vás před naším apartmánem, vlastně tohle to je naše patro. Zapomněli jste svítit, víte o tom? A už se to zaslo. A my vlastně bydlíme úplně nejdál v těch nejnovějších, všechny ty domečky vypadají takhle. Jsou krásný, všechny tam mají kamna. Jsou doopravdy prostorný, není to vůbec stísněný, takže my koukáme takhle do přírody a až vyjdeme tamhle na kopec, tak já vám ještě ukážu, jak to vypadá to takový městečko. Je to vyloženě osada, jmenuje se to Osada Sněžka a jmenuje se to tak právem, protože je to fakt takový malý mini městečko. Tak a teď vás vítám z městečka, tady už jsou apartmány A, B. My jsme v Dčku, v Ečku, Ečku. V Ečku. A vlastně tady jsou všude možně rozesetý po celém areálu. Dětské hřiště, hřiště pro seniory, a kids klub, tam klidíme možná Eliáše, ne? A je tady taky spoustu bazénků, takže v létě se můžete jít do jakýhokoliv toho bazénu koupit. Tak snídaně, jo, to je něco neuvěřitelného. A koukejte, dětský koutek. Boží. Tady mají klasický párky. Všechny možný marmošky.
A pro ty děti to mají teda skvěle připravený. Tady je party domeček, tady pěkný toaletky. Tady máme výřivku a tady je laponská finská sauna. A tady je teda úplně senzační opičí dráha pro děti. Zakončená tamhle skluzavkou. Tohle spodní patro, první část, druhá část a třetí část. Tak to byl mini vlog z Polska. Doopravdy jenom mini, já vůbec nevím, proč jsem to potom nedotočila, ten zbytek, asi jsme chvátali nebo nevím, ale vlastně ukázala jsem vám tam úplně všechno, ukázala jsem vám, kde jsme bydleli, to ubytování, že se tam jede 2 hodinky a kousek z Prahy, máte tam v okolí ty vodopády, je tam nějaký jezero, dá se v zimě dojet i na sjezdovky. Každopádně, pokud byste jeli tady do té osady Sněžky na 2, 3, 4 dny, tak vyloženě nemusíte vylézt z té osady, protože tam je pořád co dělat. Jsou tam programy pro děti, jsou tam programy pro dospělí, je tam skvělý jídlo. Jediný, kam jsem vás nevzala, byl bazén, protože v tom bazénu bylo zakázáno natáčet, tak já jsem si tam udělala jenom storíčko, kde by nebyli žádný lidi, abych to, ale chtěla jsem to respektovat. Ale ten bazén, je tam velký plavecký bazén, je tam dětský bazén s klouzačkou a jsou tam 3 nebo 4 výřivky a ještě tam je sauna a pára, těch tam je taky víc. To otestoval Jakub, tomu se taky moc líbilo. Koukněte na Slevomat, protože teď od 27.5. poběží týden slev. A osada Sněžka by tam měla být taky, měly by tam být další ubytka. My znova do Polska se vracíme za měsíc, někdy kolem 20. jedeme zase na víkend vyzkoušet jiný resort, takže doufám, že vám budu moc podat report z dalšího ubytování, protože tohle mě hrozně baví, to Polsko mě strašně baví. Já jsem vlastně v Polsku byla poprvé, když jsme jeli do té sklářské Poruby, zatím se držíme jenom jako pohraničí těch hor českých, ale chtěla bych vyzkoušet potom něco i na druhé straně u moře, protože ségra tam byla a hrozně si to chválila, že to tam je nádherný. Takže doufám, že taky to cestování, tak doufám, že to Polsko budeme mít šanci mít procestovat víc a kouknout se, kde co je. Kdybyste měli nějaký tipy na Polsko, kde jste byli a kde se vám líbilo, co stojí za to vidět, ať už to je u moře, ty hory už máme docela projetý, ale tak budu moc ráda za tipy. Tak se uvidíme u dalšího vlogu.